čau, dneska vás naučím nejbow flick, to je jako trik, že ho prostě takhle prohodíte nohama, takže vám to teď ukážu, takže takhle. Teď. Takže takhle dáte jednu nohu takhle jako šikmo, prostě jako do placírky, kdybyste chtěli kopat. A pak já to dám takhle na levou, že to budu kopat levou pak. A takhle, prostě takhle budete takhle. A pak se musíte jako takhle nahnout a takhle udělat tohle s míčem. Takhle nejvíc ho vyhodit a pak jenom takhle. No a to je docela dobrý jako. Takže, ještě jednou. Noha takhle, dáte to takhle do kotníku. A pak jenom tohleto. No. A pokud to někomu nepůjde a budete to kopat takhle za sebe, tak to je tím, že stojíte jenom na místě. Protože to se vám bude dít, že jak to kopnete, tak vám to odletí takhle. Takže vy vlastně, když uděláte jenom tohleto, tak to děláte vlastně špatně, protože vy se vůbec nenahýbáte dopředu. Takže já vám to ukážu, jak to má být lepší. Takže ne stát na místě, ale trošku